Žena přistižená při cizoložství. Tu k němu učitelé zákona a farizeové přivedli ženu přistiženou při cizoložství. Postavili ji doprostřed a řekli mu: Učiteli, tato žena byla přistižena při činu cizoložství. V zákoně nám Mojžíš přikázal takové kamenovat. Co říkáš ty? Tady je to trochu divné. Přivedli jenom ženu, ale ona musela s někým cizoložit, s nějakým mužem. A toho nepřivedli. To je zřejmě důvod, proč ji přivedli za Ježíšem. Zřejmě někdo přistihl tu ženu při cizoložství a ten muž utekl. Když utekl, tak to znamená, že ho nebylo možné zadržet. To znamená, že ten člověk, který přistihl tu ženu, byl zřejmě sám. Ale jeden člověk nestačí na odsouzení. Protože Mojžíš stanovil, že na odsouzení musí být nejméně 2 svědci. Proto přivedli tu ženu za Ježíšem, aby nahradil toho chybějícího svědka. To bylo docela chytré od farizeů. Jako mohli zpochybnit to, že je prorok, kdyby řekl, že byla nevinná, a mohli ho chytit do pasti. Do jaké pasti? Svědkové museli být první, kdo hodili kameny. Takže oni chtěli přinutit Ježíše, aby sám tu ženu kamenoval. A nebo kdyby to neudělal, tak mohli zpochybnit, že je prorokem. Co udělal Ježíš? Ježíš se sklonil dolů a psal prstem po zemi. A pak řekl: Kdo z vás je bez hříchu, ať na ní první hodí kámen. Tady vidíme, co on udělal. On řekl: Já nebudu tím svědkem, vy musíte být svědkem. Kdo z vás je bez hříchu, ať na ní první hodí kámen. Když to uslyšeli, vytráceli se jeden po druhém. Až tam zůstal on sám a žena, která byla uprostřed. Proč se vytráceli? Proč nikdo nehodil kámen? Protože mohl být obviněn, že je falešný svědek, kdyby nebyl bez hříchu. Co se mohlo stát falešnému svědkovi? Podíváme se do Mojžíše. Tady to máme. Jestliže je ten svědek falešným svědkem, falešně vypovídal proti svému bratru, proveďte mu to, co zamýšlel provést svému bratrovi. Takže tady vidíme, proč všichni utekli. Kdyby nebyli bez hříchu, Ježíš prohlásil, že jsou falešní svědci, tak oni by byli ukamenováni.